Takže čau lidi, mé jméno je Daniel Strýček a vás tam u dalšího random vlogu. Já vám dneska řeknu, že mám Windows 10. Jestli chcete, tak můžu ukázat, asi jo. Mám prostě Windows 10, prostě nový upgrade, tu nejnovější verzi. Windows 10. Je to úplně líbivý, má to perfektní start, prostě úplně všecko nový. Má to i nový prohlížeč, skoro všecko nový, úplně skoro všechny nový věci. Takže já, jestli chcete, tak vám to ukážu. No já vám to ukážu. Tak, vidíte plochu tady, vidíte, že tady tohle jsem neměl takhle udělaný. Ještě mám úplně novější, trošku mám novější, prostě mám nový start, který vám teď ukážu. Prostě takhle. Takhle to úplně vypadá, je to fakt líbivý, tady mám Minecraft, tady všecko tady máme. Úplně všecko, skoro, si myslím. Prostě fakt super. To je jedna věc. To je jedna věc, to je první. Další věc je, že už konečně mám DLCčko pro přebychový večírek, že to asi jo. A ještě hurá do práce, který teďka budu natáčet, novou rodinu udělám. Budu mít 2 rodiny, snad to nebude tak strašný a prostě já můžu si třeba načítovat ty many, jak Jirka, protože vím kód, no snad jsem ho nestratil. Já nevím vůbec, jestli ho mám. Já nevím. Prostě ho najdu. A já nevím, já se vždycky podívám ještě na video a prostě si tam přepíšu ten kód. Ale snad ty hry budou, ale trošku tak za měsíc nebo za pár měsíců. Prostě tak, až to prostě budu mít všecko. OK. Já si myslím, že já si nemám co sdělit, že mám jenom nový Minecraft a že už to mám multiplayer a single, to taky budu natáčet. Live streamy ne. The Sims, Mafiu určitě, příběh, DLCčka spíš. Kecat na TeamSpeaku, prostě všecko, cokoliv. Mám TeamSpeak 3, to mám možná skoro každý. FIFU určitě a všecko možný. Ale já si myslím, že se pro tento random tak můžu rozloučit. Jestli se vám video líbilo, dej video like, jestli se vám video nelíbilo, dej dislike. A jestli chceš další video, dej odběr, subscribe a zatím čau.